Paní Veselá, co jste vyhrála? Paní Veselá. Já doufám, že ne nějakou kravinu, ale že ne co napití. No. Jak napití? Co chcete? Alkohol? Už nějaké víno dobré. A nemáte ještě dost od toho fašánku od rána? Protože jako já bych to jako pro, jak se to znám, kdybych chtěla někoho uctít. Tak.